you're gonna meet some gentle people there. All those who come to San Francisco, summertime. Jaké máš první dojmy ze San Franciska? Krást. Kubi, jaký máš první dojmy ze San Franciska? Tej pán mi řekl, že jsou zadarmo večeře a může se kouřit tráva na ulici. To zatím dobrý, no. Takový tolerantní lidi. Se nám ten tabák nějak zkazil, ale ta plíseň na tom vypadá, že to jako přežijeme, tak to prostě uděláme. Důležitý je nepodcenit přípravu. Já bych všem rád jako doporučil, aby se podívali na začátek tomu Blair Witch, jak špatný to může být, dělat takové věci předtím, než lezete do lesa, jo?